holky a kluci, protože jste v uplynulém roce nedostali mnoho příležitostí podívat se k nám nebo na jinou střední školu, rozhodli jsme se několik řemesel zabalit do našeho řemeslného boxu a doufáme, že si s ním užijete mnoho zábavy a třeba vám tím pomůžeme při volbě budoucího povolání. Člověk je součástí přírody. Odpradávna se snaží přírodu přetvářet a přizpůsobovat ji ke svým potřebám. Lesy jsou zásobárnou vody, domovem mnoha živočichů i rostlin, místem odpočinku a zároveň poskytují cennou surovinu – dřevo. Dřevo je přírodní materiál, který zpracovávají při své práci truhláři a tesaři. Ahoj, já jsem Miloš, jsem vyučený truhlář, protože mě baví vyrábět výrobky ze dřeva, který je krásný, vonavý, tvárný materiál. Každé dřevo má suky, což jsou pozůstatky větví, ale nikdy se stane, že ten suk vypadne a je potřeba ho vyspravit. Pomocí vrtáků vytvoříme kruhový otvor místo vypadlého suku. Pomocí speciálního nástroje, takzvaného zátkovníku, se vyrobí zátka, která se poté vlepí do připraveného otvoru místo suku. Ale ne tuhle zátku, ale vyrobíme si dřevěnou. Nakonec přebrousíme a máme vyspraveno. V našem boxu najdete unikátní dřevěnou stavebnici Kapla. Vaším úkolem bude bez jakéhokoliv spojovacího materiálu postavit trojrozměrnou stavbu, kterou si vyberete z přiloženého sešitu nápadů. Vyzkoušíte si tak nejen motoriku, trpělivost a vaši zručnost, ale hlavně také spolupráci v týmu, která je základem mnoha povolání. Tato magická dřívka mají přesný poměr hran 1:3:5, tedy výška je 3x větší než tloušťka a délka je 5x větší než výška. A jsme u matematiky. Postupný poměr v základním tvaru. Pamatujte, že základem technického vzdělání je právě matematika. Budete překvapeni, kolik nejrůznějších stavebních prvků s těmito rozměry dřívka dokážete postavit. A my se těšíme na fotografie vašich staveb. Dalším tradičním přírodním materiálem je kov. Je plně ekologický, protože se dá znovu přetavit na nové polotovary. Je tady hojně průmyslově využíván právě pro své fyzikální vlastnosti a snadnou zpracovatelnost. S kovem pracují zámečníci neboli strojní mechanici. Ahoj holky a kluci, já jsem Matěj a učím se svářet. A dneska spojím ty dva plechy v jeden nerozebíratelný spoj. Tady máme nerozebíratelný spoj. Mezi rozebíratelné spoje patří šroubový spoj. A k tomu potřebujeme šroub, podložku a matici. V našem boxu najdete tuto pomůcku a spoustu spojovacího materiálu. Šrouby, podložky a matice. Vaším úkolem bude pomocí přiloženého nářadí provést šroubové spoje různých průměrů. A vy šikovnější si to vyzkoušejte na čas. Víte, že elektrikář je taky machr? Poradí si s každým bezpečným zapojením. Rozsvítí naše domovy, když zajde slunce. A díky správně zapojeným elektrickým rozvodům můžeme nabít svoje počítače i mobily. Ahoj kluci a holky, jmenuji se Michal. A učím se elektrikář na samotnou 3. rokem, jako můj táta. Dokážu si zapojit jističe, zásuvky, vypínače, krabičky, světla, motory a poradím si i s hromosvody.
Je úžasný, že se učíme na těchto učebních panelech, které jsou do 24 V, což je bezpečný napětí, který nám nic nemůže udělat. A když se zde naučíme zapojovat, tak si to vyzkoušíme i v praxi na pravých stykačích, které mají napětí 400 V. Zde jsem si pro vás připravil jednoduchý elektrický obvod se zdrojem, tlačítkem a žárovkou. Když zmáčknu tlačítko, žárovka se rozsvítí a je uzavřený elektrický obvod. Avšak pokud jeden z kabelů odstraním, obvod se přeruší a žárovka se nerozsvítí. Podle kterých dokáže elektrikář propojit opravdové elektrické rozvody. Pojďme si něco takového vyzkoušet na našich stavebnicích Voltí. Ve světě práce se hodně věcí točí okolo elektroniky, která nám pomáhá v automatizaci a robotizaci výrobních procesů. Pojďme si proto zkusit naprogramovat našeho malého robota. Každý zedník ví, že řemeslo má zlaté dno. Postaví váš dům od základu až po komín. A věřte, že postavit dům bez dobrého zedníka prostě nejde. Ahoj, učím se zedníkem a jednou dokážu postavit i takový dům. Na postavení zdi potřebujeme cihly a potom si rozmícháme maltu. A jdeme stavět. Aby nám zeď nespadla, tak stavíme na vazbu. Vyndejte si z našeho boxu sadu cihliček a zkuste si postavit domek či hrádek. Existuje celá řada povolání. Dnes na trhu práce chybí kvalitní řemeslníci. Až ukončíte základní školu, budete se muset rozhodnout o vaší budoucí profesi. My jsme vám do boxu schovali postavičky mnoha profesí. Až si sestavíte postavičku a zjistíte její povolání, odpovíte na následující otázky. O jaké povolání se jedná? Co dělá za činnosti a jaké nářadí používá? Jaký význam má pro nás pro všechny? Najděte na svém mobilu, počítači či tabletu na adrese www.infoabsolvent.cz, jakou střední školu v Praze musím vystudovat, abych mohla dané povolání vykonávat. Vše si pečlivě připravte a pak prezentujte svým spolužákům dané povolání. Přibližte jim dané povolání svými odpověďmi na uvedené otázky. Věříme, že jste si užili hodně zábavy při plnění zadaných úkolů a třeba i přemýšleli o své budoucnosti. Nezbývá, než vám popřát šťastnou volbu při výběru střední školy. Můžete využít třeba i vzdělávací nabídky na www.zelenypruh.cz. Vaše akademie řemesel Praha, střední škola technická. Ahoj!